Ahoj smečko, rádi bychom vám představili plameno, které patří mezi málo početná a tudíž je velmi málo známé. Pojďme se společně přivzdělat a poslechnout si více o klambr španělovi, jak se dnes využívá, či jaké jsou jeho typické povahové vlastnosti. Mezi nejvýznamnější chovatele a šlechtitele Klambr Španěla patřil William Mansell, který působil jako hajný v Klambr Parku. Ortu také získala Klambr Španěl své jméno. Dříve býval chov Klambr Španěla výsadou šlechty, ale zhruba od druhé poloviny 19. století se jeho chov začal pozvolna rozšiřovat i mezi prostý lid. V období dvou světových válek byla chovatelská činnost v útlumu, ale po jejich skončení vždy došlo k oživení chovu. Z Anglie se klambr Španěl pozvolna rozšířil do okolních zemí a také do Ameriky. A v roce 1972 byl založen chovatelský klub plemene. Klambr španěl je střední plemeno. Vyskytuje se ve dvou, víceméně v barevném rázu bílá, buď s citronovými nebo pomerančovými znaky, což je takový lehce hnědý zbarvení. Robustní stavby, je to uh, mohutný pes, uh, má uh, vlastně hranatou hlavu, uh, která přechází jakoby delšího rovného hřbetu a na konci má nasazený eh, ocas eh, v linii hřbetu. Pejsek má široký hrudník, oči má eh, jantarově eh, tmavé, s malým eh, odhalením spojivky, což je jeho vlastně typický znak. Eh, pejsek má játrový čenich, okolí je pihaté, ucho má eh, převislé ve tvaru vinného listu. Velikost Pejska je zhruba od 48 až do 51 cm a váhově je takových 30 až 36 kg. Některý jedinec může dosáhnout až 40 kg. Bylo vyšlechtěno v Anglii pro tichou práci a je to lovecký, lovecké plemeno, to největší, nejtěžší španěl. Je to slídič, to znamená, že ten pejsek nahání, dohledává a přináší zvěř, pracuje tiše a pracuje takzvaně pod flintou, což znamená, že se nevzdaluje daleko od svého lovce. Pracuje stylem, že vlastně prohledává člunkovitě svoji loveckou oblast a velmi důkladně a je to strašně pracovitý pejsek, přestože se to nezdá. Dneska ho někdo využívá v myslivosti. Máme pána, který je myslivec, s pejskem složil všechny možné zkoušky, dokonce i všestrané zkoušky, které jsou mezi myslivcem a hodně Vyhlášené. Jinak se pejsek dá využít třeba pro kanisterapii, pak se dá teda ještě pejsek, vzhledem ke svému výbornému čichu, využít například pro vyhledávání drog, nebo vyhledávání osob, nebo pro určování o onemo nemocí. A samozřejmě je to rodinný mazlíček, takže to je takový to nej, největší využití. Pejska můžete mít jak v paneláku, tak i v rodinném domě. V tom rodinném domě je dobrý, když má přístup do domu. Klamr španěl vlastně není, aby byl v koci uzavřen, protože je to velmi citlivý pejsek a je jako na tu svoji rodinu hodně závislý. Klambr Španěl je povahově velmi milý, vyrovnaný, inteligentní pes, velmi rád se učí, je pracovitý, miluje teda svoji rodinu a e, nemá rád, když se na něj křičí, e, protože on to opravdu nesnáší. On udělá strašně rád pro svého pánička všechno možné, ale e, nemá rád právě e, špatné zacházení. Myslím si, že pokud by někdo chtěl drillového psa, tak pro něj určitě klambr španěl není. Oproti třeba ostatním španělům, Klamber Španěl díky své mohutnosti je takový jakoby pomalejší pro někoho, ale rozvážnější, když to některý španělé mají zase takový ten riz, když to vemu třeba na myslivost, tak on rozvážně, rozvážně a pomaličku pracuje, což třeba některým myslivcům přijde, že je pomalý, ale za to důkladný a na rozdíl od jiných španělů, který zase jsou jakoby zbrklí, že rychle běží a běží třeba rovně, když to on to prohledává člunkovitě. Není paličatý, což je taky, taky důležité, a miluje svoje děti, svoji rodinu. Klambr Španěl se v Česk... nebo vůbec jako, do... jako těší velmi dobrému zdraví, dožívají se průměrově 12-13 let, ale výjimka není ani 16 až 17. Samozřejmě musíme si říct, že ani klamr španělovi se nevyhybají běžné civilizační choroby a s věkem, jako u lidí, tak i u klamr španělů prostě nastávají nějaké zdravotní problémy. Je to dané tím, že ten pejsek má dlouho, dlouhý hřbet, takže tam můžou nastat například výrůstky na páteři, jak je to těžké plemeno, můžou ho bolet kyčle, ale je to všechno dané s věkem. My se snažíme samozřejmě dělat genetické základní testy, to, co máme k uchovnění. Potom teda je důležitý u pejska třeba hlídat entropium, ektropium, protože vzhledem k tomu, že pejsek má plameným znaku odhalenou spojivku u oka, tak jako by tam mohl nějaký zdravotní problém nastat, ale samozřejmě se to hlídá. Pak ještě máme další, ale je to další testy, které se dělají. Je to hlavně pro poradce chovu, aby věděl, jak ten chov vypadá a do chovu se pouští pouze zdraví jedinci. Tak, údržba u Klamber Španěla je dobré vzhledem k tomu, že on má hedvábnou srst, má delší tu srst, nemá teda podsadu a je dobré teda pejska dvakrát tak v týdnu pročesat občas v pejska teda vykoupat, udržujeme, ještě zastřiháváme tlapky, zastřiháváme občas ty vlajky na ocase a po, před, před hrudí vlastně a pod břichem zastřiháváme, aby teda neměli dlou, moc dlouhý, aby jsme se právě nechytali v lese nebo na té procházce zbytečně, ať klacíčky, ať bodláky, jo, tak to je potřeba upravit. I na výstavu samozřejmě ke kadeřníkovi nechodíme, ani, ani žádný z majitelů ke kadeřníkovi žádnému psímu nechodí, všechno tohleto zvládnou doma, uši taky lehce zastřihneme, protože jsou tam potom přerosty, tak aby to ouško vypadalo hezky a samozřejmě péče oko, ucho, taková ta běžná. Plemeno Klambršpaněl je málo početné a v roce 1991 byla do České republiky dovezena první fena, Johanna von Falkenhorst, která pocházela z Německa. A za posledních 30 let tohoto plemene, které se vyskytuje v České republice, bylo odchováno asi 280 štěňat to jenom tak jako pro majitele, kteří by si chtěli pořídit pejska, aby věděli, že opravdu toto plemeno je málo početné a jeho obtížné i získa. Pokud se vám naše video líbí, tak budeme moc rádi, když dáte like, či ho budete sdílet. A aby vám neunikla naše nová videa, tak klikněte jak na tlačítko odebírat, tak na zvoneček, abyste dostali upozornění. Znali jste už dříve klambr španěla? A kolik dalších španělů znáte? Pochlupte se nám do komentáře a připojte i fotky, pokud nějakého psího Španěla máte. Tlapku na to!